Pane prezidente, ústavní činiteli, píšu vám dopis, že moje děti na mě zapomněly. Jde o syna Karla a mladší dceru Evu. Rok už nenapsali, rok už nepřijeli na návštěvu. Vy to pochopíte, vy přece všechno víte. Vy se poradíte, vy to vyřešíte, vy mě zachráníte. Pane prezidente, já chci jen kousek štěstí. Pro co jiného jsme přeci zvonili klíčem na náměstí. Pane prezidente, a ještě stěžuju si, že mi podražili pivo, jogurty, parky i trolejbusy. I poštovní známky, i bločky na poznámky, i telecí plecko, Řecko i Německo, no prostě všecko. Vy to pochopíte, vy přece všechno víte. Vy se poradíte, vy to vyřešíte, vy mě zachráníte. Pane prezidente, já chci jen kousek štěstí. Pro co jiného jsme přeci zvonili klíčem na náměstí. Pane prezidente, mé České republiky, oni mě propustili na hodinu z mý fabriky. Celých 30 roků, všecko bylo v cajku. Teď přišli noví mladí a ti to řádí, jak na Klondajku. Vy to pochopíte, vy přece všechno víte. Vy se poradíte, vy to vyřešíte, vy mě zachráníte. Pane prezidente, já chci jen kousek štěstí. Pro co jiného jsme přeci zvonili klíčem na náměstí. Pane prezidente, moje Aneška, kdyby žila, ta by mě za ten dopis, co tu teď píšu, patrně přizabila. Řekla bych, Jaromíre, chováš se jak malé děcko, víš, co on má starosti s celou tu Evropu, s vesmírem a vůbec všecko. Ale vy mě pochopíte, vy přece všechno víte, vy se poradíte, vy to vyřešíte, vy mě zachráníte. Pane prezidente, já chci jen kousek štěstí. Pro co jiného jsme přeci zvonili klíčem na náměstí. Pane prezidente. Takže vás vítám u tohoto videa. Tohle je další lekce na kytaru. Jak jsem vám slibovala v minulém videu, tak je to lekce, tentokrát jedna celá písnička Pane prezidente od Jirka Nohavici. A já myslím, že se můžeme dát na to, ono to není zase tak složitý. Takže základem jsou akordy, samozřejmě, jako vždycky. Začíná se Dčkem, začíná se vlastně nějakou jakoby v uvozovkách před hrou. Že dvakrát zahrajete vlastně to Dčko takhle. Takhle dvakrát. Jak tam dělám ten vlastně tenhle vyšší tón, tak to je vlastně tím, že já se držím klasicky Dčko, které bychom měli už umět. A přiklepnu vlastně na třetím pražci na vlastně první struně dole, na Ečku, přiklepnu tu strunu, takže já udělám vlastně jo, takže když bych to měla ukázat nějak takhle, aby to bylo vidět, tak doufám, že to je vidět, já vůbec nám, jelikož já nemám tu druhou obrazovku, snad to je vidět. Takže dvakrát si zahrajeme tu předehru.
A pak už se vlastně jenom takhle třetí a čtvrtou strunou od spoda se takhle jakoby dohromady brzdne, když dohrajete to dva kráže. Jo. A potom vlastně už hrajeme, takže. Pane prezidente, ústavní činiteli, píšu vám dopis, že moje děti na mě zapomněly. Akordy jsou, v každé vlastně slovce jsou stejné, to znamená D, E mol, A7 a zase D. Nějak takhle. Potom, co dohráte vlastně první sloku, tak přichází refrén, který začíná vlastně Dčkem a je to. Vy mě pochopíte, vy přece všechno víte, vy se poradíte, vy to vyřešíte, vy mě zachráníte. Takže tam máme vlastně G, A mol, D7, a Gčko zase. Kde se samozřejmě ten příklad nedělá, ale u Amolu vždycky u těch jakoby akordů, kde to jde. Takže u Amolu, Emolu a A7 se vždycky ten příklad dělá stejně jako u toho Dčka. A vlastně na stejný struně. Na stejný struně a na stejný pražci. Takže tohle by bylo asi tak nějak všechno. Tohle celé, co jsem vám teď ukázala, tak se pořád dokola v té písničce opakuje, takže stačí si najít text, stačí si najít akordy k tomu a už pak jenom hrajete. Takže vlastně, jo, a to vybrnkávání teda na prstech dělám tak, že palcem brnkám vlastně druhou strunu od zhora a ukazováčkem, prostředníčkem a prsteníčkem hraju poslední tři struny. Vlastně jakoby Ečko, Háčko a Gčko. Takže a já vlastně jedu teda první palcem tu basovou a potom po pořadě ty tři struny, takže já jedu vlastně. A potom já vlastně, já mám to předu. Potom vlastně zpátky zase nahoru. A akorát vlastně jakoby to slyšíte, nebo já to zkusím takhle. Jakože. Jo a vlastně už jenom hrajete. A takhle to vlastně ten princip je pořád stejný, pořád se hraje dokola. Takže tahle písnička je taková trošku lehčí na vybrnkávání. Já myslím, že by to mohlo být všechno. Celkem se divím, že jsem to stihla natočit. Každopádně teď jdu spát. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo a pokud se vám líbí všechny moje videa, tady máte mimochodem někde budete mít odkaz na mojí nejnovější písničku Holka s kytarou. A doufám, že se vám tohle video líbilo, že se vám líbí všechny videa, co dělám a všechny moje písničky. Pokud se vám líbí, tak bych byla ráda, kdybyste mi dali odběr, kdybyste klikli na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. A kdybyste dali like, budu šťastná absolutně. A když mi napíšete nějaký krásný koment, tak mi to zlepší den. Takže děkuju, mějte se hezky, užijte si zbytek léta a zatím čau.